si odejít. Jako v hodě, já můžu dát. No ale jako v hodě, já můžu dát. No ale jako v hodě, já můžu dát. Matyáš připraven. Rozhodčí. Časový rád. Boj. Stop. Přichází zásah Tomáše. Pět zpátky je už jednoznačně. Jedna, nula. Na značky. Boj. Takže jsme zhruba 25. To. Je, to je a dva, dva. Na značky. Boj. Yeah.